Dějiny a vládci Ruska Část desátá A líčení dějin Ruska a jeho vládců se ukazuje, že v mnoha případech rozhoduje o osudu zemí a národů genetika. V případě někdejšího cara Alexeje I. Michailoviče a jeho ženy Marie Ilíčniny Miloslavské se to potvrdilo stoprocentně. Jejich dva nejstarší synové zemřeli jako děti Třetí v pořadí Fjodor III Aleksejevič zemřel v necelých 21 letech, takže na jeho místo nastoupil v pořadí čtvrtý syn tohoto carského páru Ivan V. A stejně jako jeho sourozenci měl geneticky dáno, že jeho zdraví bylo velice chatrné a také brzo zemřel. Ale k tomu se všemu ještě dostanu, takže po pořádku. Ivan V. se narodil 6. září 1666 a zemřel 8. února 1696. Nebylo mu tedy ještě ani 30 let. Vládl, tedy přesněji na carském trůnu, byl od roku 1682 do roku 1696, tedy do své smrti. O Ivanu Aleksejeviči se říkalo, že byl slaboduchý ale s největší pravděpodobností to byla jen pomluva, kterou záměrně šířil rod Nariškinů, z něhož pocházela druhá žena, Alexeje I. a carevič Petr. V době, kdy usedl na trůn Ivan V., totiž probíhal lítý boj o vládu, který se odehrával právě mezi rodem Nariškinů a rodem Miloslavských, Tedy se jednalo o rod, ze kterého pocházela první žena Alexeje I. A tudíž i její syn Ivan. A právě car Ivan V. se tohoto boje, ale ani intrik vedených jednou či druhou stranou, naprosto neúčastnil. A když viděl, jak se o vládnutí oba rody rvou, tak o něj ani sám neměl vůbec žádný zájem. Možná i proto byl jeho nezájem o vládu chápán jako příznak slaboduchosti. Jenomže ono to také mohlo být jinak, jak tvrdí někteří historikové. Ivan byl naopak velmi chytrý a věděl, že pokud by se byl přiklonil k jedné či druhé straně, mohlo by mu jít o život. A tak se choval právě takto nezaujatě a nikam a do ničeho se necpal. Oba jeho bratři, jeden byl chorý a druhý nedospělý, se tohoto boje o vládu nemohli zúčastnit, o to více se o moc rvali jejich příbuzní. Za Ivana to byla sestra Sofie Aleksejevna. A Miloslavští, tedy rodina jeho matky, a na straně druhé to bylo za Petra a na Liškinovi příbuzní druhé ženy Alexeje I. A jako důsledek těchto bojů pak bylo vyprovokováno tzv. povstání střelců v roce 1682, po němž byla vláda předána Sofii Alexejevně. Bylo to tehdy vůbec zajímavé. Moskevský patriarcha Joachim totiž podal návrh, aby se ukončili boje, nesváry a intriky, a aby se prohlásili za cara oba bratří: Ivana jako staršího a Petra jako mladšího cara. A právě to byl on, kdo navrhl jako regentku Sofii Aleksejevnu. A tak byli oba carové, Ivan V. a Petr I., 22. června 1682 v Uspenském chrámu Moskevského Kremlu celebrování na cary. K této příležitosti byl pro ně vyroben i speciální trůn se dvěma sedadly vedle sebe. V současné době, to jen pro zajímavost, je tento trůn uložen v muzeu Kremlské zbrojnice. My se ale nyní podíváme podrobněji na ono povstání střelců, které nakonec vedlo k této carské anomálii. Bylo to krvavé povstání střeleckých pluků v létě roku 1682. Povstaly střelecké pluky a moskevské vojenské jednotky. Ochota střelců podílet se na povstání vyšla z iniciativy rodiny Miloslavských, která boj o moc a vládu zaobalila do hávu prosazení výhod právě pro střelce. Zbořenci také ale moc dobře věděli, že v těchto časech faktického bezvládí, je za vzpouru nikdo nepotrestá. Nebyl totiž kdo. Faktickým, byť neúmyslným iniciátem vzpouru byl vlastně patriarcha Joakim, který nejprve nechal bojary hlasovat, zdali chtějí mít na trůnu slabého Ivana a nebo nezletilého Petra. To byl totiž rozdíl od Ivana tělesně Petr. Byl od Ivana tělesně velmi silný, velký, byl i chytrý a hlavně překypoval elánem a zdravím. Bojaři samozřejmě hlasovali pro sice nezletilého, ale evidentně rozhodnějšího Petra. A tím se vlastně k moci dostali na Ryškinové. S tím nemohla souhlasit samozřejmě Sofie Alexejevna, dcera zesnulého cara Alexeje a Marie Miloslavské. Byla to velmi inteligentní, rozhodná žena, ale také zároveň velmi nebezpečná a bažící pomoci byla známá svými neustálými intrikami. A byla to právě ona, kdo zlákal střelce na svou stranu, když jim namluvila, tedy fakticky přímo nalhala, že zesnulý car Fjodor III. byl otráven a že zrádci, kteří jej otrávili, se chystají zaútočit i na carskou rodinu. Tuto lež navíc podpořili fámy, které se tohoto roku, začalo to v půl šířili po Moskvě, že carevič Ivan V. byl uškrcen právě na Bylo to samozřejmě ještě v době, kdy mladý a neduživý carevič žil. Po vzbuzení ponoukáním carevny Sofie, někdy je též česky označována jako Žofie, ale já se raději přidržím ruského názosloví. Vnikli rozzuření střelci 15. května 1682 na nádvoří Kremlu, aby provedli převrat ve prospěch právě Sofie. Při útoku na Kreml zaznívala hesta, hesla jako Naryškinové zabili careviče Ivana, na Kreml! Naryškinové zabijí celou carskou rodinu, do zbraně, potrestejte zrádce! A další podobná hesla roznicující vášně střelců. Jenomže právě v této době přibyl do Moskvy významný bojar Artamon Sergejevič Matvejev, který byl kdysi významný velitel střelců a především hlavní zprostředkovatel sňatku Natálie a cara Alexeje I. A protože to byl rozhodný muž a osobnost mezi střelci, začal okamžitě jednat. Vystašenou carevnu Natálii i s carevičem Ivanem a Petrem poslal na ochost. Když rozbouřený dav ozbrojených střelců viděl živého Ivana, byl značně zaskočen. Car Ivan je živý. Není tedy pravda, že jej Naryškinové zabili, ozývalo se z nádvoří. Zdálo se, že povstání vyprovokované Sofií bude zažehnáno. Nastala však absurdní situace, která dav střelců opět rozzuřila. A mohl za to kníže Michal Dolkorukov. Ten byl naopak od Matějema mezi střelci vrcholně neoblíbený protože nebránil nijak rozkrádání žoldu určeného pro střelce svými skorumpovanými důstojníky. A právě tento neoblíbený kníže vyšel náhle na ochos a začal střelcům zpívat, pardon, spílat, řvát a vyhrožovat potrestáním, čímž pomalu se uklidňující střelce opět rozuřil. Dav se zvedl a již nic nemohlo zabránit krve pro Nejdříve střelci vtrhli na okos. Zabili Dolgorukova a uvnitř pak i bojara Matvějeva, který apeloval na jejich rozum. Toho doslova šablemi rozsekali na kusy. A krví šílení a nezastavitelní střelci se obrátili proti všem moskevským bojarům. A ti pak byli masakrováni až do 17. května. Bojaři a jejich rodiny byli zabíjeni jejich majetky vydrancovávány a domy ničeny. Ke střelcům se přidával i chudý moskevský plebs, který také žádnou lásku k bohatým bojarům neoplýval. A drancování se rozrostlo do celého města. Střelci pak tvrdě vyžadovali na carské rodině, aby vydala bratra regentky Natálie Ivana Naryškina, kterého obvykňovali ze spiknutí proti carovi. Celé toto spiknutí ale bylo naprosto vymyšlené Sofií, a vůbec nebylo pravdivé, jenomže to rozvášněným selcům bylo zcela jedno. Ivana na ryšky nachytili. Nejdříve velmi krutě mučili a smáli se jeho nářku. A poté byl zaživa rozčvrten a kusy jeho těla byly nabodány na kůly na rudém náměstí. Sofie si i v této situaci zachovala chladnou hlavu. Rozdávala rozkazy, jako by byla sama carevnou, jednala s povstalci ale zároveň se všemi velmi silně a obratně manipulovala. Novým velitelem střelců jmenovala Ivana Chovanského, svého poslušného vazala a zároveň věrného stoupence staré víry. Zprostředkovatelem zahraniční politiky jmenovala svého milence knížete Golicina, i když na to neměla žádné právo. A fakticky začala v této době povstání střelců Rusku vládnout, a ku podivu to všichni přijímali. Ovšem byla zde potíž. Jak své postavení vládkyně Rusy legitimizovat? A vymyslela to, o čem jsem již hovořil. Rusko mělo najednou dva cary. Oba ještě nespůsobili vládnout a neomezenou vládkyní se stala právě Sofie Alexejevna jako oficiální regentka, kterou se nechala jmenovat. Musela se však nějak odvědčit střelcům. Neboť právě jejich povstáním, které vyprovokovala, se dostala k moci a tak jim nechala doplatit chybějící žold. Všechny účastníky povstání naprosto omilostnila. Na druhou stranu si až příliš dobře uvědomovala, že střelci jsou velice nebezpečnou ozbrojenou skupinou jejich síla se bude muset postupně velmi omezit. Toho roku 1682 v létě však panovala v Moskvě i nadále velmi hustá atmosféra. Carská vláda byla ve skutečnosti jakýmsi zajatcem střelců a jejich nový velitel Chomanský se snažil uzurpovat stále více moci a také vlivu. Regentce se to nelíbilo. Chtěla vládnout po vzoru Ivana Hrozného sama. A tak se rozhodla konat. Po vzoru svého mocného předka Ivana IV. Hrozného, opustila i s oběma mladými cary Ivanem a Petrem Moskvu a odjela do silně opevněného trojického kláštera. Od tamtud působila dopisy na Dumu, tedy státní radu, a ta jí poslechla. Boharská Duma posléze odsoudila původně, původně přívržence Sofie Chovanského i jeho syna Andreje k trestu smrti a oba byli okamžitě popraveni. Hlavní zásluhu na to měl kníže Fjodor Šaklovitý, který se stal dalším milencem Sofie. V Moskvě ale i nadále panoval chaos a Moskvané se zachovali naprosto stejně jako v případě Ivana Hrozného. Poslali regentce dopis, aby se vrátila, ujela se vlády, a zajistila ve městě i ve státě klid. A Sofie se proto v listopadu téhož roku vrátila do Moskvy a začaly čistky. Do střeleckých pluků nasadila mnoho nových důstojníků. A více než polovinu střelců poslala střežit ty nejvzdálenější hranice Ruska. Zároveň tvrdě zasáhla proti starověrcům, kteří pomáhali dostat se k regenství, a tím zase potěšila pravoslavnou církev. Teprve teď držela veškerou moc nad zemí pevně ve svých rukou. Ivana V. držela stále jen uvnitř Kremlu. Mladšího Petra poslala s doprovodem do vesnice Preobraženskoje, kde budoucí car celé Rusy vyrůstal v odloučení až do svých sedmnácti let. Tam žil mimo politiku v odloučení, tudíž nemohl získávat zkušenosti pro budoucí vládnutí. To si aspoň takhle představovala Sofie. A ve svém faktickém vyhnanství mnohdy dokonce trpěl i hmotnou nouzí. Sofie se vším mocí snažila zabránit v jakékoliv Petrově výchově. Za to všemožně podporovala veškeré jeho choutky a záliby či potěchy, jen aby nemyslel na vládu a ona mohla nerušeně vládnout podle svého. Rok 1682 znamenal zásadní zlom pro celé ruské dějiny. Měl totiž samozřejmě vliv i na budoucího cara Petra. Během pobytu ve vyhnanství, byť to tak nazýváno nebylo, si vytvořil silný odpor ke Kremlu, ale i k celé Moskvě. Vždyť právě tam byl svědkem vlády jeho polorodné sestry Sofie, kde byl svědkem zavraždění mnoha svých příbuzních a později se zde žila i jeho silou vnucená a nemilovaná manželka v Jevdokie. Od onoho střeleckého povstání car Petr nenáviděl tradiční zkostnatilost ruských obřadů. A nejenom pravoslavné církve a vousatých kněží, ale i bojary. <kly> Doslova nenáviděl tradiční starou Rus, a jak dodal jeden historik, na rudém náměstí, v Kremlu, střelci nezabili pouze lidi. Zabili také dětskou duši Petra I. Velikého. Po roce 1683 se samovládkyně Go Gosudárka Sofie zaměřila především na zahraniční politiku a to s pomocí svého milence. A že jich měla poměrně dost, tehdy to byl zrovna kníže Vasilí Golicin velký znalec západních poměrů a podporovatel reform. Velkým nepřítelem Ruska byl krymský chanát, to bylo vazalské území Osmanské říše, tedy Turků. A ti odtud plenili, byli nazýváni Tatary. Velké ruské území loupili a unášeli lidi do osmanských tržnic s otroky. Regentka Sofie proto s velkou radostí vstoupila do takzvané svaté ligy právě proti Turkům. Navíc si výpočítavě vymohla uzavření věčného míru s Polskem a Rusku tak byly konečně přiznány državy, které získalo na Polsku během 17. století. A Sofie vytáhla proti Turkům z krymského chanátu. Do čela ruských vojsk postavila no koho jiného svého milence Golicina. Ten však na rozdíl od skvělých diplomatických schopností naprosto neoplýval schopnosti velitelskými a vojevůdcovskými. A tak obě tažení proti Turkům skončila fiaskem. Odrazilo se to na vnitrostátních poměrech. A především v Moskvě se roku 1689 pomalu schizovalo k nové vládní krizi. V tomto roce car Petr I. oslavil své 17. narozeniny a musel se oženit, i když nechtěl, s Jevdoký Fjodorovnou Lopuchinovou. A ta, i když ji Petr, jak říkám, nemiloval, záhy otěhotněla, což bylo pro bojary v dumě znamení, že Petr už dospěl. A měl ale již dostatek přátel, kteří jej informovali o politickém dění v Moskvě i ve státě a stále častěji chtěl prosadit svou vůli a docházelo mezi ním a Sofií k častým sporům. Sofie proto začala se svými stoupenci uvažovat o novém převratu. Avšak situace nyní byla zcela jiná než před sedmi lety. Střelci se změnili, vystřídali se a car dospěl. A nebylo proto důvodu, aby i nadále Rusy vládla žena, navíc samovládkyně. Začátkem srpna roku 1689 Dorazili carovi věrní střelci do vsi Preobraženskoje s informací o nově chystaném převratu, jimž by Sofie vyřadila oba cary z hry. Mladý Petr I., zastrašen vzpomínkou na hrůzy z druhého schodiště, okamžitě s celou svou rodinou vyrazil se ukrýt do trojického kláštera, kam za ním později dorazil i celý, ale malý carský dvůr. A ten tím dal jasně najevo, koho že dvorní úředníci považují za skutečného vládce země a nad osudem samozvané carevny Sofie se začala stahovat mračna. Uvědomovala si to. Byla to velice chytrá žena a proto se snažila situaci ještě zvrátit. Proto poslala za Petrem patriarchu Joakima, který stál vždycky za ní, aby Petra přemluvil k podřízenosti Sofie. Jenomže patriarcha už měl asi svárlivé a namyšlené regentky taky asi plné zuby a navíc mu strašně vadilo množství milenců, kteří se vystřídalo, který se vystřídali v jejich posteli. A okamžitě, jakmile přijel k carovi a po příjezdu okamžitě se přidal na stranu mladého cara Petra I. A, jak, a, dal, to sice, a dal to i hned rozhlásit po mozke. Jakmile se to dozvěděli bojaři, že hlava ruské vše ruské církve se přidala k carovi, okamžitě se celá Duma rozjela do kláštera, aby i Duma uznala oprávněnost nastoupení na trůn mladého cara. Sofie chtěla osobně Petra donutit, aby se jí podvolil, a rozjela se do kláštera za ním. Jenomže nebyla tam vůbec vpuštěna. A navíc obklopilo jí velké množství Petrovi věrných střelců, ty ji zajali a dopravili ji, tedy Sofii, do novoděvičího kláštera v Moskvě, kde byla střezena velice silným vojenským oddílem, který ji neměl rád. Září toho roku se Petr vrátil zpět do Moskvy a společně se svým bratrem se ujali vlády nad Rusí. Sofie pak byla stále vězněna v klášteře. V roce 19... 1698 jí ale opět svítla naděje na změnu. Bojaři byli nespokojeni s carovým, s carovým německým stylem života a vládou. Střelci byli odsunuti opět až na litevskou hranici a nesměli se vrátit domů do Moskvy. I přes Petrův zákaz se sice vrátili, ale byli osud pravidelnou armádou opět vytlačeni. A to se jim samozřejmě nelíbilo. A právě toho chtěla opět Sofie využít. Skláštera střelcům zaslala dopis, že o carovi nejsou žádné zprávy a bůh ví, co s ním bojaři vlastně udělali. Tímto a dalšími intrikami pak vyprovokovala skutečně další povstání střelců. Jenomže byla situace jiná. Tentokrát zasáhla armáda věrná Petrovi a střelecké opětovné povstání doslova utopila v krvi a střelce zničili masovými popravami. V tom prvním povstání zůstala armáda neutrální. Pete se samozřejmě dozvěděl, že Sofie dopisem střelcům na litevskou hranici fakticky vyprovokovala jejich tažení na mozku a obrátil se na ní. Sofie samozřejmě všechno popřela. No, nic jiného se od ní čekat nedalo. Takže ani jí mladý car nevěřil. A tak se rozhodl, že Sofie již nadále nebude v klášteře pobývat jako carojvna, ale pouze jako řádová, řadová reho, řeholní sestra Zuzana. A tak Sofie, velmi schopná, chytrá, ale i zákeřná intrikánka, tak dožila svůj život jako řeholnice. Nikdy se sice nedostala za zdi kláštera, ale také se nikdy nepřestala snažit intrikovat a opět se dostat k moci, takže jí nakonec byl zakázán jakýkoliv kontakt s okolním světem. A tak samozvaná carevna Sofie skonala v tichosti a v naprostém zapomnění 3. července 1704 a je také pohřbena jako sestra Zuzana. Každopádně byla Sofie první ženou na carském ruském trůnu, kde doposud usedali pouze muži. Sofie Alexejevna, tato velmi rozporuplná žena, nikdy nedopřála klidu ani ruské historiografii. Dodnes existuje mnoho kontroverzních názorů, z nichž některé, v ní, některé z nich v ní vidí to nejhorší. Co kdy mohlo Rusko postihnout ale naopak druzí historikové a badatelé ji považují vůbec za nejvýznamnější ženu světových dějin. Udělala velmi mnoho příznivých reform. Pravda asi bude někde uprostřed. Tato rozhodná a energická vladařka byla schopna totiž po dlouhých letech uzavřít mír s Polskem a vydat mnoho důležitých zákonů. Zároveň byla první ruskou panově, panovnicí novověkých dějin, která se dostala z ženské části domu až na carský trůn, místo do té doby bohem svěřené pouze mužům. Zároveň se vyznačovala na druhou stranu neustálým intrikováním a plechtichařením, jimž jedny vyháněla a druhé vyzdihovala množstvím milenců, které si vybírali podle toho, vybírala podle toho, co chtěla si jich pomocí dosáhnout, a byla zcela bezskrupulózní. A tak se dynastie Romanovců může pišnit nejen revolučním carem Petrem I. Velikým, ale i emancipovanou a odhodlanou carevnou Sofií Alexejevnou. A tak jsem se nyní dostal až k jedné z nejvýznamnějších postav ruské historie, k caru Petru I. Velikému. A tak se do toho pustím. Byla to velice zajímavá osobnost, a tudíž o tomto reformátorském ruském carovi budu hovořit poněkud obšírněji a podrobněji. Petr I. se narodil jako čtrnácté dítě a pátý syn ruského cara Alexeje I. 9. června 1672 v Moskvě a zemřel 8. února 1725 v Petrohradě. Prosul svou snahou modernizovat Ruskou říši, a to jak v politickém, ekonomickém, tak ale i v kulturním směru. Rusko právě za panování Petra I. Velikého vstoupilo mezi skutečné evropské i světové velmoci. Ale jak již z předchozího povídání, neměl to zpočátku vůbec na dne. Ve vyhnanství, i když tomu tak neříkalo, kam jej poslala polorodná sestra carevna Sofia Alexejevna, ve vsi je, se dostalo ku podivu mladému carovi skvělého a kvalitního vzdělání, když za ním do vsi nedaleko Moskvy přijel jeho vychovatel a učitel Nikita Zotov. Později, stále ještě ve velmi mladém věku a ve vyhnanství, ho přijížděli učit i zahraniční učenci, odborníci ze Švýcarska a později to když nastoupil jako 17 letý na trůn, tak i nizozemští učenci. Ve vsi preobraže, Preobraženskoje měl Petr k dispozici i vojáky, kteří careviče nejenom chránili, proto tam byli, ale učili ho i bojovat, učili ho strategii, a dokonce provozovali fingované bitvy, aby se carevič naučil velet a rozumět bitevnímu mumraji. Nakonec star Petr Veliký první dospěl v urostlého a pohledného muže. Měl na svou dobu až impozantní postavu, no, tak on by ji měl i dnes. Měřil při prý přes dva metry. Ovšem trable z mládí, kdy mu šlo neustále o život, se na něm přece jen podepsali. Pokud se ocitl ve stresu, trpěl tiky a začal poškubávat hlavou. Když nastoupil v roce 1682 na trůn, nejprve musel čelit nátlaku své polorodé sestry Sofie, tam na trůn sice nastoupil, ale jenom jako, jako úředně, ale nikdy nevládnu v té době ještě, a po jejím definitivním odstranění z politické scény se na vládě musel podílet se svým bratrem Ivanem V. Jenomže ten se ale Petrovi do vlády příliš nepletl. A navíc v roce 1696 zemřel. Jak se říkal, byl tam genetická porucha. A Petr první veliký už vládl potom naprosto sám. politice prakticky navázal na praktiky své předchůdkyně, polorodé sestry Sofie, a pokračoval ve vojenských taženích započatých právě jí. Tažení byla namířena především proti Osmanské říši. Krymskému Chanátu a Tatarům obývajících stepy při severním pobřeží Kaspického moře. V roce 1696 se konalo již druhé tažení proti Tatarům a Petr Veliký se jej osobně účastnil v oddíle dělostřelců. Tažení bylo úspěšné. Rusové zvítězili a získali rusko-tatarskou pevnost Azov na řece Donu. A na pobřeží Azovského moře nechal Petr vybudovat novou pevnost Tangara, Tangarok jako základnu ruského vojenského námořnictva. V roce 1697 se Petr I vydal v utajení na cesty do západnoevropských zemí. O těchto cestách však koluje mnoho legend, pochybností a tajemnost. Chtěl se seznámit s technickým pokrokem v západních zemích Evropy, aby je mohl aplikovat i v Rusku několik měsíců strávil v Nizozemsku, kde inkognito pracoval v docích přístavu Zándam jako lodní tesař. Kontaktoval se poté s významnými vojenskými politickými osobnostmi, stejně jako s umělci, techniky a inženýry, to už jako cár, a pozval je do Ruska, kde se měli účastnit na celkově modernizaci Ruska. Během jeho pobytu ve Vídni se k němu dostala informace o další vzpouře střelců intrikované polorodou sestrou Sofií. Byla potlačena ještě za jeho nepřítomnosti. 130 střelců bylo popraveno za dezerci a vzpouru a stovky dalších byly vyhoštěny na dálnou Siběř a nebo uvězněny. Jenomže to Petrovi nestačilo. Po návratu do Ruska potrstal vzbouřence daleko brutálněji. 10. října 1698 začaly v Moskvě další popravy, jimž padlo za oběd 1182 střelců, někteří byli oběšeni na hradbách moskevského kremlu, jiní stěti. Údajně měl pět z nich setnout, byli to velitelé, osobně i sám car a další popravy s tětím museli vykonat významní bojaři a knížata a mimo jiné musel jít osobně popravovat i Petrův oblíbenec Aleksandr Danilovič Menšikov. Popravám ale neunikli ani kněží, kteří vzbořeným střelcům ženali v průběhu povstání. Celkem 601 nejmladších střelců, byli to chlapci od 13 do 15 let, bylo bičováno nebo cejchováno v železem na čele a posláno také na Sibir. Zbylé jednotky střelců car rozpustil a nahradil armádními jednotkami západoevropského typu. A aby ještě více ponížil a zastrašil svou polorodnou sestru Sofii, nyní už sice nosila řeholní jméno Zuzana, nechal těla popravených vůdců povstání střelců vystavit před okno její cely. A také v tuto dobu ukončil manželství s neminov, nemilovanou manželkou Jevdokyjí, kterou mu vnutili, ale nenechali zabít, nejbrž jí poslal také do kláštera. <kly> Jakmile se Petr I. veliký zbavil věčného nebezpečí ostřelců, vrhl se na expanzivní vojenskou politiku. Hned v roce 1699 zahájil přípravu na konflikt se Švédskem, které v této době zaujímalo přední postavení nejen mezi severskými, ale i evropskými zeměmi. Zajistil vybudování silné válečné námořní flotily a uzavřel smlouvu s odpůrci švédského vlivu, tedy s Polskem a Dánskem. A pak, bylo to v roce 1700, byla zahájena. Takzvaná Severní válka. Tato válka trvala pak velmi dlouhou dobu, od roku 1700 do roku 1721, a proto se o ní zmíním podrobněji. Bylo to velké střetnutí koalice Dánska, Norska, Saska a Ruského impéria proti Švédsku, které bylo po jistou dobu v této válce podporováno osmanskou říšť. Rozhodující fáze této války však probíhala souběžně s jinou. Velmi důležitou válkou, a to byla válka o španělské dědictví. A podrobně jsem o této válce hovořil v jiném cyklu, proto se o ní nebudu zmiňovat. A protože tato severní válka probíhala mimo centrum pozornosti tehdejšího světa, i když její význam byl minimálně srovnatelný, tak Severní válka není uváděna tak významná jako právě válka evropských mocností o španělské dědictví. Tato Severní válka se později, podobně jako válka v západní Evropě o španělské dědictví, rozhořila v mnohé další válečné střety. Počátek byl tehdy, když na švédský trůn usedl mladičký král Karel XII kterého jeho nepřátelé nepovažovali za způsobilého udržet mocenské postavení země, zděděné po vynikajících předcích. Hlavní slovo v této koalici proti němu měl dánský král a právě car Petr I. Veliký. By Švédsku nemohli přijít na pomoc další evropské mocnosti právě proto, že válčili mezi sebou o španělský trůn, přesto patřilo Švédsko mezi země, s nejsilnější a nejmoderněji vybavenou armádou a lze říci, že disponovalo nejlepší armádou Evropy v té době. Druhý aspekt, který se naplno projevil později, i přes své značné mládí byl švédský král Karel XII nadán neobyčejnou strategickou a vojevůdcovskou schopností, což se nakonec nejednou prokázalo. A netrvalo to ani moc dlouho, aby ukázal, co v něm je. <kly> Všechno začalo vpádem Dánska do Holštínska, které spravovali Švédové. Na Češkarel 12. poslal do Pomořanska 8 000 mužů jako pomoc holštínskému vévodovi. Současně, tedy koordinovaně a domluveně, vpadlo Sasko do Livonska, které tehdy bylo také v držení Švédska a mladičký Karel XII. se naštval. Vyrazil s vojskem do Dánska a rovnou zaútočil na Kodáň. Ta po krátkém boji 5. srpna 1700 padla a vzdala se. Hned ten den dánský král musel podepsat potupné příměří, ve kterém se zavázal, že nepodnikne nic proti Švédsku. A dánové tak měli vymalována. A koalice přišla o silného spojence. Tak to uvažoval mladý švédský král. Mezitím, co se váčilo v Dánsku, polský král a saský kurfist August II. Takhle, ten saský kurfist August II. byl zvolen polskou šlechtou za polského krále, ale ostatní polskou šlechtou nebyl uznáván, tak v tom je takový maglajs. Ale v té době byl oficiálně polským králem a saským kurfistem. Tak ten Kurfürst a polský král zároveň August II. oblehl v Livonsku Rigu a ruský car Petr I. s armádou v současné době oblehl v Estonsku Narvu. Karel XII. se rozhodl zachránit Narvu. Dorazil, byla bitva a rusové ji prohráli a museli s ostudou utéci. Hned následující rok Karel XII. vytáhl na pomoc stále obležené, ale nedobité ryze a následovalo další drtivé vítězství nad Sasy. A renomé mladého krále obrovsky vzrostlo. Abych zdokladoval, jakým skvělým vojevůdcem byl švédský mladík Karel XII., musím se zmínit, samozřejmě, že v krátkosti, i o bojích Poláků a Sasů se Švédy v letech 1701 až 1706. Obavy z útoku Švédů na Polsko vedly v prosinci 1701 ke svolání sněmu ve Varšavě. To už ale švédský král Karel XII. získal podporu v řadách polské šlechty, především kardinála Radžijovského a vévodu, vévody Stanislav Leščinský. Ale další také. Karel XII. v době s němu tábořil na tažení v Litvě. Polský král a saský kurfist získal podporu i Stanislava Leščínského. To byl jeden z významných, ale k tomu se dostanu v polských chlechticů. Polský král a saský kurfist August II. si uvědomoval, že švédský král má na sněmu velkou podporu a proto s ním začal tajně vyjednávat. Dokonce se uvolil, že za Karlem 12. přijede, ale ten Augusta doslova životně živelně nenáviděl a chtěl je svrhnout a proto jej odmítl s tím, že bude jednat pouze s posly sněmu, polského sněmu, a ne s ním. Ti přijeli a chtěli s Karlem XII jednat o míru. Karel jim odpověděl, že o míru bude jednat až ve Varšavě, kam zanedlouho opravdu s vojskem přitáhl a město se 5. května 1702 vzdalo bez boje. No a švédové ho obsadili a začali drancovat. Mír však Karel i zde odmítl. A proto August vytáhl v čele 24 tisícové armády k Varšavě a dne 19. července 1702 se střetl se Švédy v bitvě u Klíšova. Prohrál. Což se dalo očekávat, neboť Karel 12. v té době disponoval nejlepší armádou v Evropě. Poláci začali utíkat a Švédovi je pronásledovali, aby je totálně zničili. Ale pak se stalo něco, co jejich plány zhatlo a pronásledování zanechali. Po švédským králem totiž klopítl na těžkém trénu kůň padl a králi, který se nedokázal tak rychle dostat ze třmene, rozdrtil nohu. Okamžitě se po Polsku roznesla pověst, že švédský válečník zemřel. To Augusta podnítilo k tomu, že se polská šlechta v Lublinu dohodla, že musí postavit tak silnou armádu, která by Švédy ze země vyhnala. Jenomže král Karel XII. nezemřel a brzy se uzdravil, a v následujících měsících opět vedl své vojsko proti Polákům a Sasům a několikrát je porazil. Takže August musel nakonec ustoupit až do Toruně. Ale i toto opevněné město Karel XII. dobil. Následně byl do Varšavy svolán další sněm, kde si polská šlechta 12. července 17.4. zvolila nového krále a stal se jim dlouhodobý přívrženec Karla XII. Stanislav Leščínský. A August tak zůstal opět pouze saským kurfistem. Po tomto sněmu Karel XII. vytáhl na Lvov, na Lvov a dobil ho. Jenomže nepřítomnosti švédských vojsk využil saský kurfis August a přitáhl k Varšavě a zase on ji dobil. Nový polský král, tedy Leščinský, musel utéct. August II. se však z úspěchu dlouho nehradoval. Švédská vojska se urychleně do Varšavy navrátila, opět ji nad Augustem dobila pro sebe a tentokrát utíkal zase saský kurfist August II. No, mlelo se to tam jako ve výřivce, že? A pak, bylo to 1. září 1706, zahájil Karel 12. útok na Sasko a Augusta porazil. Ale drtivě. Ten byl nucen, ten byl nucen pod, pod žádat o mír a stálo ho to hodně. Poslouchejte všechno, co musel udělat. Musel se oficiálně vzdát polského trůnu, zaplatit roční žold celé švédské armádě a vydat švédům livonského šlechtice Patkula, což byl původen německý šlechtic, který bojoval za svobodu po Balských zemí a byl úhlavním nepřítelem Karla XII. A ten Patkulu nechal popravit velmi krutým způsobem. Zaživa jej rozlámali v kole. Ale tato poprava však rozzuřila, doslova rozzuřila ruského cara Petra I. Velikého. Když se to dozvěděl, tak rozmlátil pohár na víno, zburcoval armádu a vtrhl do Polska a dobil tehdy polský lvov obsazený Švédy. Jenomže se blížila zima a ruská armáda neměla sebou dostatek proviantů a tak se opět stáhla zpátky do předem připravených zimovišť. A švédská armáda se mezi tím připravovala na tažení do Ruska. Když jsem říkal, že na počátku této severní války dobyla ruská armáda na rvu, ale musela se stáhnout, stejně jako z Polska. V mezidobí, co probíhaly boje v Polsku a Sasku, však nebyl klid ani na ruské frontě, dalo by se říci, současnou terminologií. A tak se na to tak podíváme. Cár Petr Veliký měl skvělého vojevůdce, jmenoval se Boris Šeremetěv. Po bitvě u Narvy se tento generál soustředil na reorganizaci armády a zlepšení jejího technického stavu. Pak dorazila do Livonska, ještě jednou raději připomenu, že Livonsko se tehdy říkalo pobalským zemím. Švédská armáda pod vedením generála Volmara von Schliepenbacha a obě armády se střetly v bitvě u města Erastfer. A rusové zvítězili. Následovalo několik bitev těchto generálů a ve všech, čtyři byli byly byty ve všech zvítězili rusové. Postupně dobili několik švédských pevností. Tak třeba v říjnu 1702 to byla pevnost Notenburg, v roce 1703 pevnost Koporie, o rok později pevnost Dorpat a v roce 1705 ruská armáda vpadla do Kuranska, tedy opět v pobaltí. V lednu roku 1706 Obklíčili Švédové pod vedením svého krále hlavní síly Ruska v pobaltí a došlo k bitvě u Grodna. Podívejme se na tuto bitvu podrobněji. Došlo při ní totiž k zajímavé situaci. Bylo to hned na počátku švédského tažení do Ruska. Švédský král Karel XII. vytáhl 13. ledna z porobeného Polska do Ruska. Jeho armáda v klidu přešla zamrzlou řeku Němen a u Grodna obklíčil hlavní ruskou armádu pod velením carova přítele generála Alexandra Menšikova. A ukázalo se, že i toto byl skvělý strateg. Ruská armáda, a bylo jich tam několik, nebyla připravena k velké bitvě. A proto generál Menšikov musel udělat taková opatření, aby armádu zachránil. Zatímco část dělostřelců a ostatních oddílů ostřelovala, švédské pozice, Menšíkov urychleně rozdělil armádu na mnoho menších oddílů a po značné délce zamyslé řeky Němen v březnu prakticky celá armáda přešla. Švédové ji chtěli pronásledovat, ale tomu bránili v podstatě obětované oddíly, které bránili zamrzlou řeku a hlavně dělescelectvo, které střílelo ne na nepřítele, ale na řeku, aby rozbilo led. Podařilo se jim to. Rozbilo ten let. A poté přišla velmi rychlá a razentní obleva, kdy teplota rázem stoupla o mnoho stupňů a let už švédskou armádu neudržel. Tímto strategicky náročným, ale skvělým rozhodnutím Menšikov zabránil zničení celé ruské pobalské armády. Rusů, převážně těch, kteří byli určeni ke zadržení nepřítele, padlo asi 8000. tisíc. Ztráty švédské armády známé nejsou. Význam této sice prohrané bitvy, ale zachráněné většiny armády spočínal v ohromné strategické kybě Karla XII. Proč? No, zřejmě se domníval, že rusové jsou dezorientovaní a neschopní obnovit svou vojenskou sílu a tak se z Ruska stáhl do Saska, kde ničil saská povstavení a armády. No a rusové toho využili a prakticky se perfektně připravili na obranu před dalším švédským vpádem, který s naprostou jistotou očekávali a vyplatilo se jim. Ve druhé polovině roku 1707 karel 12. opět vytáhl do Ruska a po několika menších vítězstvích se střetl s ruskou armádou v bitvě u Poltavy. Tato bitva byla nejen rozhodující bitvou celé severní války, ale byla i bitvou naprosto největší. A tak se i na tuto bitvu, rozhodující bitvu, podíváme podrobněji. V čele svědsk, švédské armády stál sám král Karel XII., kterému pomáhal maršál Karl Gustav Renskjert. S nimi bojoval i kozácký hetmanát, což byl polonezávislý státní útvar záporských kozáků z dnešní Ukrajiny. A zajímavé bylo, že část tohoto hetmanátu bojovala, ono se to správně říká hetmanát tak bojovala i na ruské straně. Švédská armáda čítala 30 000 mužů, z toho 8 200 pěšáků, 7 800 jezdců a 000 polských jezdců a dále byla jako záloha 1 800 jezdců na dolním toku řeky Worksly a až 7 000 kozáků z ukrajinského hetmanátu. Na ruské straně byl vrchním velitelem sám car Petr Pevní Veliký a stejně jako u nepřítele mu byly kruce nejlepší ruští generálové. Ruská armáda byla početnější, čítala celkem 43 tisíc mužů, ale měla jenom 16 děl. Švédové jich měli dvakrát tolik. Stráty byly po bitvě mnohem větší na straně Švédů. Celkem 9 tisíc mrtvých a zraněných a 2847 zajatých Švédů přímo v bitvě a o něco později 15 až 17 tisíc zajatých u obce Perevoločné. Rusové měli ztráty mnohem nižší, pouze 1345 mrtvých a 3290 zraněných. Dříve než začnu popisovat příběh této bitvy, musím se podívat na to, co jí předcházelo, aby byly zřejmé příčiny bitvy. Švédský král Karel XII. podnikal válečná tažení do Ruska opakovaně když jsem říkal, že porazil ruskou armádu v bitvě u Narvy, to bylo v roce 1700, a ruské velení v čele se samotným carem Petrem I. Velikým se z bojů v severní válce stáhlo. Další tažení do Ruska zahájil Karel XII. v roce 1707, a to v srpnu. To už ale byla ruská armáda modernizovaná a hlavně velitelé si osvojili moderní taktiku vedení boje. Ke švédskému králi se přidal i záporský hejtman, samotní kozáci, jak už jsem říkal, mu říkali hetman, Ivan Mazepa z části kozáků, tedy to jsou ti záporošci. Důvodem byl slib Karla 12., že dá, když vyhraje kozákům samostatnost. Tažení přineslo několik menších bitev pouze s oddělenými částmi armád a vesměs s vítěznými pro Švédy. Byla to taktika, jejich taktika, Ruská taktika. Totiž Rusové vtahovali a vytahovali Švédy za sebou. Vyhýbali se velké bitvě a čekali na zimu. Pamatujete na generála Kutuzova a Napoleona? Tomu se také dostanu. Ta přišla, ta zima. A švédská vojska měla velké problémy. Nejen se zásobování vojáků, s jejich teplým oblečením, ale i pící pro koně. A to všechno Švédy oslabovalo. A zároveň rusové napadali švéry v menších bitvách, aby je donutili k neustálému pohybu. Poněkud větší bitvu u Charkova ještě švédové vyhráli. Ale důležitější byla bitva u Lesné v září 1708. Lesná je město poblíž běloruského Mohileva. V této bitvě napadla ruská vojska zásobovací kolonu s, s celou armádou na ochranu té kolony. <těk> Švédům tehdy vedl generál Levenhaupt a rusové celou zásobovací kolonu dílem zničili a dílem zabrali pro sebe pozdracující porážce Švédů. Nicméně, tato zásobovací kolona nebyla jediná. A tak Švédové zimu ještě přečkali, jakž takž bez úhony. V červnu 1709 začal Karel obléhat silně opevněnou Poltavu. Rusové jich chtěli pomoci, a strhla se bitva u řeky Worksla. Zde byl švédský král opět zraněn, byl postřelen a velení převzal maršál Renskjöld. Poltava se stále bránila a tak se Petr I. vydal s armádou na pomoc. Rusové dorazili brzy a měli dost času vybudovat na severu od Poltavy opevněný tábor. V noci na 8. července 1709 se Švédové začali připravovat na útok. Hned za úsvitu napadly několik ruských pevnůstek a začal tuhý boj. Některé z nich z těch pevnůstek se neudržely a Švédové je obsadili. Generál Menšikov současně vedl silný jízdní útok, ale postavila se jim jízda švédského maršála a nastal krutý boj. Rusové sice ukořistili štanář standard, ale nakonec byl útok přece jenom odražen. Poté zautočila švédská pěchota na levém křídle, a obsadila volný prostor přímo proti táboru Petra I. Po krátkém čase se bitva rozhořela po celé délce bitevní linie. Kolem 6. hodiny raní se švédské jednotky chystaly zaútočit přímo na tábor Petra I. První jednotky generála Rose byly ale obklíčeny a vzdali se. To byl další švédský generál. Maršál Renskielt viděl, že se bitva nevyvíjí pro Švédy dobře a pokusil se jí zvrátit. Vším, co měl k dispozici, zaútočil na ruská postavení. Jenomže právě v tuto dobu dorazili posily rusům. Jednalo se o tři tisíce kalmiků, kteří se okamžitě vrhli do bitvy, no a to švédové nevydrželi. Oni se totiž bitvi vrhli na ty švédy zezadu. Jejich řely zakolísaly. Pak se naprosto rozpadli. no a vojáci začali utíkat přičemž byli na útěku pobíjeni jako králíci. Zbytky švédského vojska utíkali, spíše byly zahnáni na břeh Dněpru k místu zvaném Perelo Perelovočna, kde nakonec švédové kapitulovali 10. července. Zraněný švédský král ale bytu opustil již v jejím průběhu a to bylo jeho štěstí, neboť jak generál Levenhaupt, tak i maršál Renskjöld padli do zajetí v němž nakonec zůstali až do konce života. Renskiel zemřel v roce 1780, osm, pardon, 1718 a Levenhaupt v roce 1719. Poprvé švédové, švédští vojáci utíkali. Poprvé v historii těchto severních válek. Bitva znamenala přelom v celé severní válce. Rusko získalo na švédském převahu a stalo se tak skutečnou evropskou velmocí, zatímco Švédsko po celá staletí určující evropské dějiny začalo rychle upadat. Bitva u Pultav, o Poltavy, u Poltavy byla vedle, vedle bitvy u Kircholmu v roce 1605 nejhorší porážkou v celých švédských dějinách. A ještě na úplný závěr dnešního povídání se zmíním o králi Karlu XII. Ten, jak víme, postřelený, unikl z bitvy za pomoci kozáckého hejtmana Ivana Mazepy a s několika tisíci muži se uchýlil do moldavské pevnosti Bendery. Tehdy byla součástí Osmanské říše. Ale o tom, jak pokračovala dále Severní válka, ale i o tom, jak pokračovaly dějiny ruské říše a osudy Karla XII. Si povíme opět až za týk.